Dámy a pánové, dnešním moderátorem na Standa Show je Pavel Štrunc, protože vy jste moderátor na CNN Prima News, kde mm. moderujete hlavní zprávy, mm. takže jsme tady dneska dva moderátory. Tak. Já, jsem, já budu říkat, já jsem teď hlasatel. Já jsem hlasatel. Hlasatel? Mm. Hlasím zprávy. A Já jsem si tady našel článek na webu CNN Prima CZ. Mm -hmm. A já bych vás poprosil, jestli byste tím způsobem, jak to čtete ze čtecího v televizi, mm -hmm. jo, tou dikcí, tak jestli byste přečetl Třeba ten perex, jo. Já prostě jo. to chci vidět naživo a slyšet. Jo. A, fakt, a co, když, co když budete zklamaný, že to... Tak budu zklamaný, to, to, je taky informace. Tak jo. Ještě nemáte naladěný nový kanál CNN Prima News? Poradíme vám, poradíme vám jak na to. Nový kanál si můžete naladit po celé České republice i na Slovensku. Zatímco na Slovensku jej poskytují pouze operátoři, v Česku je dostupný i v Telestrice. Kdo to psal, pro boho, to... To tak, no. jako, Ale stok... když by se přečetlo nějakému člověku o 40 ví, víš, tak nevím, jestli bude rozumět. Tak nepochopí. Ne? Tak nepochopí. Vy, když moderujete hmm. ty zprávy, tak ty věci do těch čtecích si píšete sám? Ta reportáž má dvě části, takzvané studio, a takzvané toto to tělo té reportáže to píšou redaktoři, kteří Jasně. dělají tu reportáž a oni potom nějakým způsobem, jak my říkáme, nastřelí to studio a my se ho potom upravíme tak, aby do pusy se říká, aby nám to dobře šlo, a, aby bylo různě, jako vyšperkujeme nějaká slovíčka a tak. No, takže do toho textu jako vložíte toho svoje věci. Jako ale nesmí to vybočit, samozřejmě úplně mimo uh, smysl uh, té reportáže. Improvizujete někdy? Takže no, si tam hodíte něco přímo za pochodu? Tak my improvizujeme my improvizujeme vlastně docela dost, protože ono je tam hodně záběrů, kdy ta kamera snímá nás oba dva s mojí kolegyní a to se točí z kamery číslo 6, která je bez čtecího. Hmm. Když se o nás za námi objeví takový velký obrázek, který má podpořit to téma. A tam to jedeme vlastně bez toho čtecího, takže tam dost často improvizujeme. No, já jsem koukal, že uh, na primě, tak na rozdíl od ostatních zpráv, tak se dělá takový to, že vy na sebe koukáte jako moderátor. No. navzájem. To je na schvál? Tak, uh, je to účel? Tak částečně to účel je, částečně je to i přece přirozené. Když se s někým jako bavíte, kde je vedle vás, tak uh, řeknete: Veroniku, podívej, se další zpráva bude taková, tak má to podpořit nějakou, nějakou interakci. Mhm. Uh -huh. Ale je to teda jako nastavené formátově, že jste si řekli, že to takhle jako by mělo vypadat. Jo, jo je Takový to... lehčí, řekněme, nechci říkat ne seriózně, ale něco uvolněnějšího. Něco prostě dva, dva lidé se spolu baví nad nějakým tématem. <laughs> no, já jsem uh, si tady ten text pro vás jako připravil, protože mně přijde, že když já něco čtu, Takhle, hmm. Tak to zní úplně strašně. Tak to přečtěte. <laughs> Ještě nemáte naladěný nový kanál CNN Prima News? Poradíme vám, jak na to. Nový kanál si můžete naladit po celé České republice i na Slovensku. A tak dobrý. Já potom, <laughs> já potom na vás pošlu paní Postlerovou. Tam mě kdysi dávno školila jako ten hlasový projev a vždycky říkala, no, vy neumíte jít nikdy do tečky, tak já dneška vlastně nevím, co ta tečka je, možná, že to nedělám správně, ale. Uh, s každým se dá pracovat. A co na tom bylo špatně? Teďka, na já... tom vašem? No, no, no. Co byste mi vytvoval? Já nevím, já vlastně nevím, jak se to učí. Já tak fakt, vám. jako, no... No já jsem totiž slyšel od kamaráda, co dělal v rozhlase poučky, hmm. že se musí trošku jinak pracovat s tou intonací čárky tečky, že zatímco v běžné vidíte. řeči, tak se v tečkách do teček nějak jako ukončuje jinak než hmm. čárky, ne, nevíte, co myslím? E, tak to bude ta to upozornění na to, že nikdy nejdu do tečky. E, tak vidíte, já odsud odejdu vlastně jako dost bohatší. No a jestli tohle uslyší paní Postlerová, tak mě moc nepochválí. Ale jak říkám, ona nade mnou už zlomila hůl v tom. Marcela Augustová v České televizi tak říkala, že největší noční můra její hmm. tak je, že vypadne čtecí a ona nemá papíry a hmm. stojí před tou kamerou, hmm. jede to živě a ona neví, co má říkat. Hmm. Je to ten noční můra všech hlasatelů? No, je. To, takhle, jako musíte mít základní přehled o tom bo, v tom bodovém scénáři, co tam je. Když, takže, kdyby člověk měl uvést nějakou reportáž, pořád máte na uchu report režiséra, který může třeba říct, teď jde ta o povodních v Liberci. V Liberci, uh -huh. když jste mluvil o Marce Augustové, tak uh, zmíním Liberec. A, a, a vy můžete si něco vymyslet. Můžete, může to být krátké, může to být něco, tak teď už se podívejte na další reportáž uh, z libereckého kraje, kde jsou povodně. Prosím, režii, něco takového. Ale samozřejmě, pokud vypadne čtecí a nemáte i ty papíry nebo notebook před sebou, tak, tak je to špatný. A neznáte ten bodový scénář. Ale myslím, že nějakou hráč se to dá, protože člověk by měl prostě vědět, co vysílá. Mm -hmm. Václav Moravec jednou, když byly volby, to bylo zajímavé, tak měly přijít výsledky evropských voleb v 10 mm. večer a nepřišli přesně v 10, ale přišli třeba v 10, A oni těch 8 minut vůbec nic neměli přichystaný, hmm. ne, protože měli všechno až od těch hmm. výsledků. A on tam seděl 8 minut a 8 minut z Patra mluvil o těch volbách a všechno furt zhrnoval dokola. Tak jo? to je docela skill, ne? Jo, to je no, neumí to každý, neumí to každý, to já přiznávám. A vy ale... to umíte? To já jsem to nikdy neskoušel. <laughs> ne, ale myslím si, že to je podstata, protože uh, musíte Toto ovládat, abyste pracoval jako moderátor. Samozřejmě, tak Václav Moravec, stejně jako ostatní kolegové z 24. jsou uh, můj uh, známý David Borek, který je dneska uh, zpravodaj z Izraele. Tak my jsme ze stejného města, tak David Borek, ten je schopen mluvit 15 minut. Ten vlastně ani nepotřebuje toho hosta k tomu. Uh, takže to berte jako na uh, No, možná je to pravda. <laughs> tak člověk by, ta základní poučka je, když se něco stane, nějaká katastrofa, nějaká nehoda a vy jedete živě, tak to pořád jako opakujete. Jak už jsme vám říkali, ve dvě hodiny auto narazilo do zdi a srazilo tu a tu nejmenovanou hlavu státu, ta je teď v nemocnici. A pak přidáváte detaily, člověk by to zvládl, kdyby chtěl. Samozřejmě se stane, že třeba to čtecí vypadne, tak člověk trošku ztratí ten rytmus a v okamžiku, kdy ty hlavní zprávy nebo ty večerní zprávy podle Mého názoru by měly být prostě plynulé. Na těch celodenních formátech, ať už je to CNN 1 Prima News nebo 24, tak tam si můžete dovolit trošku, řekněme, zopakovat nějakou větu a znovu se tak jako nahodit, protože toho času je více. Tak samozřejmě v těch hlavních zprávách potom každý zaváhání je slyšet a je cítit trošku víc, protože je to taková ta uhlazená relace. To je vlastně mm -hmm. jako pořad, to skoro nejsou ani zprávy, ale je to jako pořad, který prostě nabízí v tu chvíli divákům, co se v Česku stalo. Takže ta plynulost je tam důležitá? No a... je, to je. Nejhorší je, když mlčíte. To je nejhorší. Jako každá vteřina je prostě strašně to, to je pravda, co? To je jako vteřina je na jednu věčnost. Kdy, I kdybyste říkal I kdybyste... pásničku od Seiferta, tak si to říká Jo, můžete říkat ne? Ne? úplnou Ale... kravinu. I kdybyste říkal naprostou kravinu, tak je to pořád lepší, než kdybyste uh, mlčel. Hodně věc, která se řešila na internetu na Twitteru se to hodně řešilo. Nevíte? No. <laughs> no uh, nevím, nevím. A je mi to fouk celkem. Ale povídejte. A, to je studio. Uh -huh. a, jak vypadá vaše studio? A v těch různých oboutávkách tak je řečeno, že se jedná o nejmodernější a největší studio no, v Evropě. Já to čekal. <laughs> <laughs> a co co čekáte já vůbec? Já jsem čekal tenhle jako dotaz. A já jsem ještě žádný nepoležil. No, já už asi cítím, nebo tuším, kam míříte. Ale povídejte. Jak se vám to studio líbí? <laughs> to studio se mi, to studio je fakt pěkný. Já už jsem to říkal v jednom rozhovoru, že Prima po těch letech vypadá fakt dobře. Je to fakt pěkně jako zabalený. Co se týče těch světel, ano, taky jsem se potkal s názorem, že jako pro někoho je to až příliš příliš rozsvícený, příliš jako křiklavý. Ale když se podíváte na ty, na ty záběry, jak je to nasnímaný, jak je to nastřihaný, tak to studio vypadá opravdu pěkně. A myslím si, že Prima po těch letech, co vysílá vůbec v Česku, a co v Česku, a to taky neosumí v naší zemi, tak tak to vypadá jako fakt pěkně. Že jako, mám pocit, že američané k tomu jako dodali prostě takový ten, jako nějakou tu velikost. a teď se bavíme o té formě. A, a, o těch barvách jako beru, i, beru i ty názory, které říkají, že jako je to příliš rozsvícený a že pro někoho může být rušivý. Jako, za mě je to v pohodě, ale kdo jsem já, abych... Já můžu předat vzkaz. Mně se to líbí. No, tak skvělý. <laughs> takže vyrovnávám. <laughs> mě, to, mě to nevadí. Takže jeden kritický hlas na Twitteru a teď jeden pozitivní. Super. A, já myslím, nebo když jsem koukal na CNN o, mezinárodní, hmm. tak tam ty studia vypadají podobně. Takže hmm. mně přijde, že by to sedí i k té značce nějakým způsobem. Jo, jasně. Tak, tak asi neví. nějak se to jako to spojení s CNN muselo projevit. Tak... No a uh, líbí se mi hodně to, že vysíláte všechno z jednoho studia. Hmm. To mi přijde skvělý. Česká televize má prostě 10 různých studií na 10 různých pořadů, a vlastně všechno jedete z jednoho hmm. univerzálního studia. No tak nás neplatí koncesionáři, takže my před, prostě ten, uh, jako, no je to, je to, je to tak, no, je to, vy nemáte jako neomezený, uh, nebo neomezený, to ne, aby mě někdo nechytal za slovo, ale skutečně ty náklady jsou prostě někde jinde, jako to je, já jsem zažil obě dvě instituce a to je fakt, to, to, to se nedá prostě porovnávat. A teď nechci vůbec zabřednout do nějaký debaty, jestli někdo něco zaslouží nebo ne, ale uh, my jsme prostě jako komerční televize a Komerční televize se prostě musí uživit, Ten, ta od státu nic nedostane, nebo od uh, poplatníků, nebo jak se to vlastně říká, koncesionářů. koncesionářů. <laughs> tak. Myslíte tím, jako mm, za jaké náklady se dá co dělat? No jasně, tak máte hmm. jedno studio, to se neustále točí. Hmm. Jo? A zase je to jako náročnější, když chceme něco vyzkoušet, tak to musíme vyzkoušet prostě někdy v noci, jako, kdy je studio volný ale jinak právě, aby se to jako vyplatilo, zaplatilo, aby to bylo efektivní, tak je prostě jedno studio. Hledáte spoustu úhlů, jak to jinak nasvítit, nasnímat a tak, protože prostě nemůžete mít, jste říkal deset, to jako nevím, ale není, není prostě televizní studio Prima Ostrava nebo Brno a, a tak dál. V tom studiu tak mě zaujalo, že tam máte robotické kamery hmm. a jak si to mám představit? To jsou kamery, které se sami jako pohybují. No, jenství, tam jsou jako naprogramované záběry Aha. a oni se podle toho jako pohybují. A v čem to má výhodu proti normálnímu kameramanovi? Um, no, nemáte tam lidi. Ha, takže jsme zpátky u těch nákladů. No, v podstatě jo. Jako, tak vy sám vysíláte na internetu celkem zdařilý, ne celkem, zdařilý obraz i zvuk a jste tu sám. Je to prostě i ta soukromá televize musí tohle jako spočítat. No ale robotickou kameru tu nemám, ale sice kameru robotickou tu nemám, ale dívejte, co můžu udělat. Paráda teda. <laughs> můžu nás zasnout. Skvělý, skvělý, to je skvělý. Ne, jenom, Tohle no, výborný. Chtěl jsem ukázat, že taky to mám moderní jako studio. Ne, to je úplně, to je, to je super. A, ne, ale vážně, jako, no, teď jsem zapomněl, o čem jsme se bavili. Uh, ne, to, to studio. O už že ušetříte za kameramany. Uh, tam je hodně, je, je potřeba jako sladit. Obraz i světla, a ono je to naprogramováno tak, že prostě ty kamery s těma světlami jako sami komunikují a vy musíte stát vždycky jako pozici speciálně. Na to moc nerozumím, tak jsem. Uh -huh. Ale ve spolupráci s režisérem jsme se s tím, jako myslím, že poprali úplně v pohodě. Když vysíláte ty hlavní zprávy, mm. tak na kolik kamer tam jedete? Z, uh, jdete? Z hlavy? Tři jsou hlavní, každý máme svou, a pak jedna společná, a jedna ta šestka, to je taky rameno. Takže čtyři kamery. Čtyři, a kolik, kolik z nich ovládají roboti? Tři, no, to rameno, to rameno, tam je člověk. To rameno, jo, protože tam potřebuje. To, to bych jako... zrovna čekal, že bude dělat robot. No, to ne, to je jako uh, pracovat s tím ramenem, to je. No, to je dost velký umění. A ty zbylí jsou teda robotické. No, to jsou jako Takže... jako nejezdí, ty jsou taky jako no, automatické, nikam moc nejezdí, jo. Když se k ním přiblížíte, když jim dáte nohu, tak má začne agresivně tak jako blikat oranžově, dáte nohu pryč. Hm. Jinak svítí jako modře, no. Jo, to jsou takové jako vychytávky. Ale jak říkám, já jsem takový zpátečnický, takže pro mě jako cokoliv se dosvítí, jak říkal, je bomba. tak třeba, jestli to bude sledovat nějaký expert na techniku kameramanskou, tak řekne, že štrunce jako diví nad světýlkem. No, tak... no ale podle mých informací, tak robotické kamery žádné jiné studio nem profesionální nepoužívá v takové míře v České republice zatím. to nevím, to nevím. Z mám všude, ale zase technika mě zase. To vám zrovna Technika mě úplně jako. A... Vy když jste teďka to CNN Prima News spouštěli, uh -huh. což bylo minulý týden v neděli, uh -huh. tak já jsem vám teda strašně držel palce. Uh, ne Vám taky pochopitelně, osobně, ale Sklej. celému tomu týmu, protože si dokážu představit, že ta atmosféra tam musela být hodně hustá. No jasně. A tak to je. A mám takový pocit, že proto tu práci všichni děláme. Je, je. Že si nejdřív říkáte, Maria, máme já to vůbec zapotřebí, já se na to uh, něco, něco... Ale pak jdete k domů s takovou jako úlevou, s takovým jako, eh, dobrým pocitem, dobrý odvedený práce. O tom ta reportéřina vlastně je, v tom je to takový, hm. já nechci říkat jiný, jako nechci říkat, že tohle zaměstnání je úplně nějaký speciální, jako. ale eh, když se vrátím k té vaší otázce, tak bylo to nervózní, eh, bylo to vyhrocený, to je jasný. Já si vím, co myslíte. V této práci tak je to o tom, že musíte různé věci připravit mm. se dopředu a různé věci musí dobře zaklapnout do sebe. No, jasně. A když se to stane, tak pak je tam to vyvrcholení, kdy mm. se to vlastně odvysílá. Mm. A když to dopadne dobře, tak to je potom moc fajn pocit. Jo, tak jako odjelo to bez nějakých bouráků, jak se říká. Jako obraz byl, zvuk taky. Grafika fungovala. Skvělý. Ten, ten rozhovor s panem Tvrdíkem, No tak ten rozhovor s panem Tvrdíkem, no tak já jsem viděl část, tak um, jak už jsem říkal, možná jsme na začátku, já to vstánu i na sebe, jako možná jsme byli všichni na začátku takový jako přemotivovaní a, a hr do věcí a, a um, tak stane se, jako pane bože, jako kdo někdy v životě něco neposral. Hmm. Rozumím. A... Elon Musk tak říkal, že se vždycky na pohovoru, když přijde hmm. někdo, nějaký programátor, teď přemýšlíte. Ne, teď přemýšlím, co bude s Elonem Muskem, jestli tak budeme obdivovat elektrický auta, který byly dávno před spalovacíma, nebo jestli jako jeho vystřelení auto do vesmíru, když v roce 71 už jsme jezdili po měsíci autem. Tak pardon, já už prostě to, to. Ne, nebo nejste... jestli se mi zeptáte, jestli se mi zeptáte, jak se jmenuje jeho dítě. Jako. No neměl jsem v plánu s vámi řešit Elona Muska, ale teďka ten plán ne, mám. Ne, ne. Ne. <laughs> tak, no nepovíte, ne, Nechtěl jsem uh, von, Elon Musk říkal věc, že vždycky, hmm. když přijde na pohovoru nějaký zaměstnanec, takže se ho zeptá na otázku, jaká byla největší výzva, kterou jste musel řešit, hmm. protože tím zjistí, jestli ten člověk skutečně se potýkal s nějakým problémem reálně. Jo? Takže já se vás taky zeptám, hmm. jaká byla konkrétní největší výzva, kterou jste v rámci toho vysílání nového museli řešit? Ještě to tam něco jednoduššího. Stano, já fakt, já fakt nevím. Jako těch věcí je a, jako pro mě je třeba a, takový ty úsměvy do kamery, když točíte ty upoutávky. Já jako nerad se úplně jako směju a, tak pro mě je to takový, že se to trošku jako uměláme přes koleno. A možná to zní divně, jo? někdo by řekl, jako spousta práce, spousta textu a tak dál, ale s tím se dá jako poprat. Ale pro mě to je takový ten jako teď, teď, jo, to jsou takový ty záběry, kdy tam, když se na to podíváte, to, to má každá televize, takový ta, to vážný představení těch moderátorů, když si někdo z hlouby duše dívá do té kamery a takhle. Jako. Tak to se vždycky směju. Ale chápu, že třeba divák to může mít rád. No. Já, já. Takže tohle. Uh, ještě by mě zajímalo hmm. k té primě CNN News. Hmm. Uh, ta, to, je, tam to funguje pod nějakou teda licencí, předpokládám, že je tam nějaká spolupráce s CNN a Primi. No, no. A, uh, mě by zajímalo, jestli ten prvotní impuls tak byl takový, že uh, se v obě, jakože přišla CNN hmm. a začala hledat partnera v České republice a potom z toho vypadla Prima. A nebo to bylo tak, že Prima si řekla, uděláme něco se svým spravodajstvím a hmm. začala hledat možnosti, co s tím udělat a potom z toho vzniklo toto. No, to je dobrá otázka. Hmm. To by mě taky zajímalo. Jo. Já fakt nevím. Já, já, fakt nevím. To bych kecal. já to fakt nevím, protože já jsem takhle u těch začátků nebyl a vemte si to, že vlastně ten začal to někdy před rokem, kdy se to oznámilo. Uh, tak už se nějaký čas předtím musel asi vyjednávat a to já fakt uh, nevím, kdo byl ten, uh, kdo udělal první krok, tak máme tady CNN uh, německou verzi, CNN myslím uh, dokonce tureckou verzi, tak uh, já myslím, že, ale kdo byl ten první, kdo jako natáhl kdo, tu ruku, kdo si řekl, že by to byl dobrý nápad, to já fakt nevím, to bych kecal teď, mm -hmm. to nechci. – Chápu. No, mě by to zajímalo, protože vlastně přemýšlím, jak ta Prima CNN News hmm. tak se postaví na tom českém mediálním trhu. To znamená, jakoby kde chce mezi tou českou televizí, ČT24, hmm. novou jakoby stát v dětadově. Hmm. A tak možná otázka, která by na to odpověděla, by bylo, jaká je vlastně cílová skupina CNN Prima News. Hmm. – No, kladete dobrý otázky. A, takhle, Cílová skupina, já, já se nechci úplně vymezovat oproti dalším, eh, oproti eh, české televize a televize Nova, protože v obou institucích dělají jako profíci, já mám tam jako řadu přátel, a myslím si, že obě dvě z nich trochu cílí možná na někoho jiného, ale když to řeknu, a, no. když to řeknu eh, za sebe, nebo jak já bych to viděl, eh, já bych chtěl, aby prima si nechala část svých témat ve smyslu silné regiony. Někdo se mi jako z Legrádce ptal, jako pro koho je prostě televize prima, já jsem říkal, no pro každýho, kromě pár kanceláří na Praze 7, 6, 9, já nevím, jako někdo, kdo jede hejty na nějakém Twitteru, když to tak jako řeknu. Kdyby to měla být televize pro každýho, měla by hlavně těžit z regionů, který měl vždycky silný je vždycky a jako točila i témata, které se přímo těch lidí jako dotýkaly. A, a, ne vždy jsou to témata, které rezonují tady v Praze. Byť já bydlím v Modřanech, tak tam teda rezonují úplně jako taky prostě témata, které jsou slyšet všude jinde v regionech. A už jsem to říkal Luxavera, prostě co mě vytáčí cena květáku. A to znovu opakovat, ale ceny prostě zeleniny a ovoce jsou prostě příšerně vysoko. A to, to je třeba věc, kterou bychom jako měli uchopit. Takže já bych si přál, aby to byl takový ten mix toho světáctví, který dodá třeba CNN mm -hmm. a pak, aby si Prima ponechala to, co jí vždycky bylo blízký. Jakože jsou to lidi, kteří Jsou to, to mají... jako spotřební témata? Spotřební témata. Proč ne? Spotřební témata. Teď ale přišli kolegy, kteří umí dělat investigativu. Tak jo, super, dáme do toho investigativu. A myslím si, že to může jako udělat skvělý takový koktejl a ještě to může být jako lehčeji, srozumitelněji podáno. Mm -hmm. Jo, já jako asi, já třeba nepotřebuji v první reportáži vidět reportáž o státním rozpočtu. Uh, prostě tam, odkud já pocházím, tam lidi říkají úplně jiný problémy, než jako deficit bude 300 miliard. Jako. A já nepozorně říkám, že to není vážná věc, jako. to samozřejmě, někde si na to musíme půjčit a z té půjčky se taky platí úroky. Uh, takže já to nechci jako zlehčovat. Ale uh, myslím si, že Prima vždycky uměla ty uh, témata, který, uh, se kterými se jako ten normální člověk, a teď mi prosím nechytit za slovo, jako ten běžný člověk, který chodí do práce, vodu to jsme do pěti, uh, umí stotožnit. Chápu. Jo, kdysi, kdysi dávno moje žena, protože to taky dělala na Primě, tak uh, ta dělá reportáž o tom, že uh, chybí inkontinenční plenky pro dospělé, pro, pro staré lidi. A na to ona dostala strašný ohlas, protože když se potom podíváte, kolik je hradí pojišťovna, a když vidíte, jak to ty lidi musí používat, tak je to úplně nedůstojné, co, na co dostanete příspěvek od té od pojišťovny. A, a dostala jako x děkovných dopisů od lidí, kteří říkají, že díky moc, tohle je fakt jako závažný problém. Ale když někde řeknete, jako, tak jsme řešili v televizi plenky, tak vám někdo řekne, a co? Jako? No, pro mě ne, jako pro mě nejsou malý témata. Naopak, já mám tyhle témata rád. Takže když to jako zabalím, byl bych rád, aby, um, aby to byl ten mix jako jo, toho, a teď to světácí berte taky prosím s rezervou, že vám ukážeme, co se děje někdy na druhém konci světa, ale taky, uh, co se děje vedle vás. Jo. Yeah. To mi přijde jako dobrý. A, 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 a říkám, musí se to jako naladit a vyladit a, a myslím si, že to může mít jako šanci. A pak na druhou stranu, mm, uh, asi to slovo konkurence, no, to, to je jako složitý, ale ale myslím si, že to vlastně jako svým způsobem jako pohne všema těma médiama trochu. Jako, že česká televize začne dělat méně politiky a víc spotřebky, nebo? Třeba. Já, já, já hmm. fakt nevím, já jim nebudu kecat do uh, jejich vysílacího schématu, o to tam jako nejsem, já už jsem z český televize, já jsem začínal tam na směně, když jsme jako pár služeb, kdy stáváte ve čtyři ráno a nosíte kazety, Těch jsem naštěstí moc neměl. <laughs> No, tím, tímhle, Aha. s tím, co jste teďka řekl, tak hmm. jste uh, mi odpověděl na ten rozdíl Česká televize versus Prima, to k tomu hmm. rozumím. A mě by možná zajímalo, zajímal ten souboj s tou novou, jo? Hmm. protože co si budeme povídat, tak nová hmm. um, jejich hmm. televizní noviny prostě mají, já nevím, 2 miliony, 200 nebo 1 ne, milion 200. Uh, no, je to, to jeden nevím. z nejsledovanějších pořadů. No jasně, je to uh, Každodenně. Hmm. A vy vlastně jdete proti němu. A jestli máte nějakou strategii na novou, čím přetáhnout uh, televizní diváky novy? A ta nova, co si budeme povídat, tak ty zprávy má hodně jako krymy takový. Mm. Uh, tak to asi vypadá, že je ta věc, kterou čeští diváci chtějí? No chtějí, no. no. Tak, uh, tak uh, jasně, tak uh, my máme taky krymy. Máme dokonce krymy jako zvláštní pořad, který běží odpoledne, kde jsou jenom krymy věci. Uh, takže uh, my tohle jako reflektujeme, protože co si budeme povídat, jako Krymy, to je přece. Nechci, aby to skončilo nějaký zkratky, jako Krymy, že, mm, že je to něco jako fuj, jako jo, To se hmm. přece jako zabývá, to se přece týká každého z nás, jako nějaká bezpečnost. Dobře, můžeme polemizovat nad tím, jestli je to jako ukazováno příliš nebo příliš málo, to už nechám na každém ale jako každý z nás jezdí už jenom pražskou MHD a to, abyste se cítili jako čak Norris pomalu, jako když jedete jako v od 8 hodin vejš. Jako to. Takže já si myslím, že ta otázka té bezpečnosti um, kolegové točili o někom, kdo měl snad přes 20 zákazů řízení, uh, tak mně to jako přijde důležitý. To, že se to jako hodí pod nějakou jako zkrátku no, tak uh, krymy, tak uh, já to nějak jako nic to pro mě jako neznamená, je to jako téma jako téma. Pro, pro mě taky ne, já no, nemám no. nic proti krimi, mě spíš zajímá ta dramaturgie, že hmm. vlastně jako Nova má tu dramaturgii nějakou a mě by vlastně zajímalo uh, CNN Prima News a vaše hlavní hmm. zprávy, v čem bude ta dramaturgie jiná a potažmo lepší? No, myslím, že to bude, ten mix, ale, bude ten mix. Ale já nejsem, já nejsem ten velící důstojník, jo? Uh, jako v tomhle celém procesu. Já jenom to říkám jako ze svého pohledu, že prostě pro mě, uh, když se tomu zase vrátím, je fakt ten mix toho, co se děje v tom světě. Uh, ta jen má někdy nějaký redaktory, reportéry, až uh, půjde do, do tuhého někde, tak tam vyšleme i jako vlastní lidi. Věřím. A, a, plus tyhle ty jako lokální. a myslím si, že to může být ten, uh, prostě ten mix. A ten yeah. mix, než naladíte, aby se v tom nezavděčíte se každému. Jako a když jsme měli svatbu se ženou, tak uh, taky jako jsme přemýšleli, koho jako pozvat, koho ne, a, a, jako pak vás něco mrzí. Nič se nikomu nezavděčíte. Pro někoho je ten salát jako moc s majonézou, pro někoho je málo. Uh, Jste tak... podávali na svatbě salát, jo? Bramborový asi jo. Asi jo. Jo, a Jo, asi Mimo jiné, samozřejmě to nebylo jenom to, že jsme hodili někomu šlichtu salátu do talíře a šlo se domů, to, to zase jako fakt ne. To jsme se přece tam zase jako rozjeli, ale mm, fakt je to o tom nalazení toho, nalazení toho, jako vyvážit to. Prostě kus té zábavy, sranda musí být, kdyby tatínka věšili, se říká, tak když to bude trochu ta sranda, krimi a to, ale jak říkám, já se nechci opakovat, ale fakt tohle jako vyladit bude chvíli trvat. Ale znovu, jako říkám to, jak to jako vidím já, takže já jsem trošku jako v rozpacích. prostě nějaká strategie je a věřím, že naši velící uh, slovo důstojníci, tak <laughs> uh, uh, vědí, jak na to. A já budu rád, když tomu budu moc nějak pomoct. Ale vy jste to řekl vlastně jako pěkně, protože vy jste zmínil uh, ty zahraniční zpravodaje s hmm. jiným Prima News, což si myslím, že je třeba velká výhoda oproti TV Nova. Um, Jasně, Která to jako, má, jo, vlastně. jasně, tak uh, můžete se opřít o, o velkou síť jako reportérů, redaktorů. Na druhou stranu, Oni to někdo vám může říct, že oni to vidí z amerického úhlu pohledu. Jo, tady potom, jako, když se budeme bavit o Blízkém východu a tak dál, uh, tak vždycky je prostě náš úkol to zase nějakým způsobem vyvážit. A není to o tom, že nebudu věřit tomu, co říká jako americký zpravodaj. To vůbec ne, ale jenom dokážu si představit námitku, že někdo řekne, no jo, ale on sedí jako. Je to prostě jako Američan, který má k tomu regionu takový, a takový specifický vztah. Mm -hmm. Takže o tom jde, prostě nějakým způsobem i jako editorsky uh, v tom jako balancovat, aby uh, prostě ta televize a to, co zajímá nás, naší zemi. To je jako klíčový. Člověk musí mít na tuhle zemi. Pavle, uh, teďka mám na vás téma, uh, které není úplně příjemné, ale no. musím se na něho zeptat, mm. jo. <kly> uh, určitě jste zaznamenal, že v roce 2015, tak paní Jitka Obzinová, mm. která v té době tak dělala šéf redaktorku z mm. na Primě. No, jasně. tak se odehrála ta uh, schůzka z redaktory, mm -hmm. kde jim vlastně bylo řečeno, že mají určitým úhlem pohledu informovat mm. o prchlické krizi a záznam té porady se teda NSV, No. Co na tu kauzu říkáte? Jak se k ní stavíte? No, jako nebylo to... Nebylo to příjemné. To ale prostě uh, se nedělá a nemělo se, nemělo se, stát a byla to velká chyba. Vy jste v té době na byl? Byl, byl, byl. Byl, já jsem byl. A já myslím, že každý se s tím jako vypořádal prostě po svém. Že uh, já můžu klidně říct, že jsem jako nikdy nic jako špatného zlího, teď hledám nějaké hmm. ty slova jako podle té porady. Uh, a stejně si myslím, že i jako vlastně kolegové, ta komunikace byla naprosto nešťastná. No, druhá věc je to, že někdo něco takového vynese jako ven. To já vlastně nechápu, co je to dneska jako za dobu tady těch jako tajných jako nahrávek a tak dále. To jsem fakt nikdy nepochopil. Ale asi je to nějaký trend. A ta televize samozřejmě je soukromá. Může mít prostě nějaký názor. Tak to je. Jako, může s tím někdo jako polemizovat. Ale vždycky máte... No, podle jako zákona to... ne. No, podle zákona ne. Dobře, víte, znáte to líp než já. Ale uh, pokud k něčemu takovému došlo, tak nabízím scénář. Jako mohlo se říct, podívejte se, máme pocit, že o té krizi se informuje takhle. My nabízíme jako druhý pohled, aby jsme nějakým způsobem vyrovnali to, jak se o té věci informuje v rámci českého mediálního prostoru, chcete-li. Mm -hmm. Ale to je jenom takový alternativní název. Nebylo to příjemný samozřejmě. A nebylo příjemné to, že se to dostalo ven a jak se to komunikovalo, anebo to, že se to stalo? Ne, to, že se to stalo. Jo. Já jenom, to, to, že se to dostalo ven, to už je jako sekundární jako věc, že pokud má někdo pro, jako pocit. Pokud někdo jde na poradu s tím, že tam zmačne tlačítko, aby si to nahrávat, tak já nevím. No. Nevím, co k tomu říct. My nevíme, kdo to vynesl, co? To se ne, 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 ne. A bez... Ale jednou se všechno všichni všechno dozvíme. A byl jste na té poradě konkrétně? No, byl? A máte tušení, kdo to vynes? Ne, no, byli tam no. jako všichni členové té redakce. No, uh, ta, to, to nad čím já prostě hmm. přemýšlím, je, uh, jestli... Vy tady, jak vy osobně tady tuto tu kauzu hmm. jakoby vnitř, vnitřně zpracováváte v okamžiku, kdy vám třeba znova přijde nabídka teďka pracovat pro Primu, hmm. uh, Jestli je to něco, co si říká, že se stalo jednorázově a věříte tomu, že už se to jako nebude opakovat, nebo si myslíte, že jak to vyznělo ve výsledku, tak to hmm. nebylo úplně šťastné? Hmm. Já nevím moc, co na tohle říct. Jako to jsou, říkám, věci, které se stávat nemají. Mimochodem i to partnerství s tou CNN je v rámci toho, že oni si to jako ohlídají, nebo ohlídají, prostě asi si předpokládám, že naše vedení si s jejich vedením vyjasnilo uh, nějaké jako mantinely a věci, jak budou fungovat hmm. a říkám, to není jako otázka na mě a už bych byl rád, kdyby se něco takového neopakovalo a věřím, že se to opakovat nebude. Vás Twitter nebaví? Hmm já se fakt odmítám bavit také zkratkovitě. Pak jsme jako novináři se začali prát mezi sebou, což je úplně ta největší hovadina. Vení na Info.cz, vy jste měl hmm. pořád štrunc. V okamžiku, kdy ten člověk není tohle jako schopen zodpovědět, tak si říkám, co je vaše práce, probo. To, to si někdo dělá prdel hodnotově jste spíš jako konzervativně postavený? Vlastně se tady vymýšlí blbiny jako typu, že rychlo dráha Praha drážďany. Tak to už chápu toho na masku. Odmítám pokrytectví, že já tady budu jezdit jako v autě, který takzvaně nemá emise a pak v Africe jako tam budou v těch dolech dělat děti. Jako. Rozhovory, které trvají delší dobu, um, jsou jako skvělý. Pokračujte. To jste řekl pěkně. No. <laughs> jo, mám svý momenty. <laughs>